Jsem František Blaha a jsem salesián. Salesiánem už jsem 36 roků, knězem 34 budu a v Kobylisích, jak se to vezme. Teď jsem tady pátým rokem a předtím jsem tady byl 11, takže vlastně 16. rokem. Teďka jsem na střeše a jinak jsem ředitelem komunity Salesiánů ještě tento rok. A od 1. července jsem farářem u svaté Terezičky, takže sedím na dvou židlích, občas mezi těmi židlemi propadám. Tak největší radost, asi teď mě napadají dvě věci. Ta první radost z toho, že se rozběhl seminář obnovy v Duchu svatém, na který se přihlásilo 60 lidí a mám z toho společenství online velkou radost. A druhá věc, já jsem vás schválně vzal sem na to nejvyšší místo Salesiánského centra, aby odtud bylo vidět, že sice hřiště je zasněžené a nehraje se tam, děcka po středisku neběhají, ale že když se spousta věcí zastavila, tak to podstatně se nezastavilo, že prostě děcka žijou a že spousta aktivit běží online, takže to mám, z toho mám velkou radost. Tak teďka mě napadá Ještěd, když jsem tam byl s partou mladých z Ostravska a byla strašná zima, strašná fujavice, tak jsme si tam dali čaj a potom jsme si říkali, tady nejvyšší místo Moravy, tak bychom tady mohli mít mši svatou, tak jsme tam požádali a oni nás tam pustili do jednoho sálu, tak jsme vlastně na nejvyšším místě Moravy měli mši svatou tenkrát, takže to mě teď napadlo. Hodně často se mě vrací jeho heslo, které si ale sám musím častěji připomínat. Dělej dobro, buď radostný a vrat se nechej cvrdýkat, protože přichází různé těžkosti a na různé věci člověk naráží svoje a druhých lidí. A prostě abych se u těho nezastavoval, abych nechal vrat se cvrdýkat a dělal prostě to, co dělat mám. Já bych ji řekl napít, ale ať se napije. Tak, Petře, teď to je na tobě a jsou zvědavej, co řekneš ty.